Dobrý den, jsem Ondřej Valent a dovolte mi, abych vám v několika minutách řekl naše zkušenosti, jak ušetřit výrazné část nákladů na údržbu. Naše společnost se zabývá technickou diagnostikou a prediktivní údržbou již od 1994, ale já sám jsem se zabýval prediktivní údržbou již od 1980. Dovolte mi, abych pár slovy řekl nejpodstatnější věci, jak vaše úsilí při zavádění prediktivní údržby do praxe vašeho podniku může být úspěšné, co udělat a co neudělat, aby vaše snahy nebyly zbytečné a výsledek byl marný. Při zavádění je třeba dát pozor na několik velmi důležitých kroků. První je zvolit si správné lidi, kteří budou provádět prediktivní údržbu. Za druhé, ty lidi musíte vyškolit, aby dokázali technologie prediktivní údržby zavést do praxe a úspěšně aplikovat. Za třetí, procesy prediktivní údržby musí být součástí procesu vaší údržby, aby nevznikly jen zprávy pro zprávy, ale vaše údržba skutečně se řídilo poznatky z prediktivní údržby. A právě kvůli tomu za čtvrtý musíte zajistit, že ty lidi nejen budou vědět správně provádět diagnostiku a jiné metody prediktivní údržby, ale dokážou také komunikovat s ostatními uživateli údržbářských výsledků a jejich výsledky jsou pochopitelné pro ně. Jak vidíte, není to ani tak o penězích, jak je to o správném přístupu, o správných lidech, správných metodách a především o znalostech, jak to dělat. Bohužel v praxi střetáváme se s projekty, které se soustředí na čím dražší přístrojové vybavení, čím složitější softwarové vybavení a skutek utek. Ten konkrétní člověk, který to provádí, nemá znalosti, přístroje jsou ve skříních nevyužité a 80% údržbářských prací se provádí podle starých technologií havarijně anebo preventivně. Jak postupně provést tyto kroky, aby vaše snaha končilo kýženým výsledkem, to znamená snížením nákladů na údržby a především prodloužení střední doby mezi poruchami a životnosti strojů. Pokud budete se řídit těmi radami, tak váš projekt bude úspěšný a v ideálním případě můžete snížit poruchovost strojů až o 80% a prodloužit životnost strojů z měsíců až na desítky let. Jak na to můžete se dovědět v dalších materiálech a na našem webu.
Děkuji za pozornost a pokud jsem vás zaujal, tak budu rád, když poslechnete naše další materiály.